Zahrada, tedy jarmark místních tvůrců, proběhl naposledy v sobotu 16. listopadu odpoledne. Účastnilo se na 200 dospělých i dětských prodejců. Ti nabízeli šperky, kosmetiku, mýdla, módu, svíčky, knihy, dekorace pro domácnost, umělecké záležitosti, papírenské zboží, eterické oleje, sirupy a další. Byly tu i stánky s charitativním přesahem. Návštěvníci také mohli využít služeb wellness salonu, kde byl tatér, kadeřnice, líčení a úprava obočí či malování henou. Pohoštění sloužila gastrozóna. Děti se na malém sále bavili čtením a divadlem, jak pejsek s kočičkou vařili dort v podání souboru Los Renegados či dětskou jogou. A ve vestibulu byly připraveny workshopy truhářský, vněný a vánoční, podání mateřské školy Pionýrská. Na chodbě baskoval Tom Strom a k vidění byla výstava plakátů a fotografií z předchozích ročníků a také fotokoutek. Další zahrada již nebude, protože rámec jarmarku dosáhl takových rozměrů, že není v silách pořadatelek jej dále udržovat. Během 5 let připravili 11 zahrad. Se svými příznivci a návštěvníky se Adéla, Zuzana a Veronika rozloučili slovy. Končit se má v nejlepším a je na čase tuto pěknou energii a síly přelít zase jinam. Byla to skvělá jízda, ale bude zase jiná, další. Sedět na zadku nevydržíme dlouho.